rádio. Tip rádio. Rádio, se kterým se nikdy nebudete nudit. Rádio, se kterým se nikdy nebudete nudit. Posloucháte pořad Top Style s Martinou Kopřivovou. No a abych ve studiu dneska nebyla sama, pozvala jsem si svoji dobrou kamarádku Danu Urbánkovou. Ahoj Dančo, vítám tě v Top Stylu. Díky Marti, děkuju. Dančo, začneme asi módou, protože pořad je převážně o módě. Co ty a móda? Já a móda? To je moje druhé já. Jak se to projevuje? Co máš ráda, jaký druh oblečení, líčení? Jaký je tvůj styl? No styl, tak to je těžce identifikovatelný, protože já miluju všechno, v čem se cítím dobře, co mi sluší, co mi ladí. Už jsem taková starší holka, takže mám takový svůj specifický názor na módu, ale nicméně nevyjdu z domu, aniž bych neměla boty sladěný s kabelkou, šperky, hodinky s oblečením a tak. Já vím, že ty jsi docela odvážná v barvách i co se týče líčení, že prostě máš ráda tu červenou rtěnku, červený nechty nebo naopak růžovou. Spousta lidí nebo holek se toho bojí. Co bys jim poradila? Co bych jim poradila? Ať se toho nebojej. To by to nevadí, že je to výrazný i přes den? Ne, vůbec, naopak. Já jsem výrazná osobnost, tak mám výrazné rtěnky. Zmínila jsi bodky a vím, že jich máš opravdu hodně. Kde je nakupuješ, nebo jaký je to styl, nebo spíš od všeho něco, podpatky? Tak podpatky to miluju. To mám fakt moc ráda, protože vzhledem k tomu, že jsem trošku více prostorová žena, mám pocit, že mě podpatky prodlužou, ale vrátím se zpátky. Mám opravdu ráda boty na podpatcích, ráda je nosím, trošku někdy trpím, ale i tak ráda nosím tenisky, zrovna tak jako mokasíny, zrovna tak jako bačkory nenosím. A co ty a šaty? Máš radši kalhoty nebo sukně? Topy, blůzky? No, blůzky úplně tak jako ne, ale jinak nosím kalhoty, šaty, sukně, ale musí to prostě mít šmrnc. Když si něco na sebe vezmu, tak musím se cítit dobře. Někdy kombinuju trošku bláznivý věci, ale když se cítím dobře, tak v tom jdu. Co barevní kombinace? Jaký jsou tvoje nejoblíbenější barvy? No tak já třeba mám ráda i tyrkysovou. Vezmu si tyrkysový tričko, k tomu si vezmu bílý kalhoty, nějaký třeba tenisky, k tomu si vezmu tyrkysový šperky, bílou kabelku a vyrazím. Co ty a životní styl? No. Ať si tady trošku pobavíme a rozproudíme debatu. Životní styl ten já mám, jde o to, kterým směrem chceš to výst, takže mám třeba životní styl být stálým optimistou. Mám životní styl, pořád mám prostě jakoby radost v sobě. Když jsem někdy naštvaná a dokážu se naštvat, tak prostě hrozně rychle to odejde a já jsem zase veselá. Ale jestli mluvíš o životním stylu v rámci jídla, přesně životosprávy a těchto věcí, no tak v mých téměř 50 letech se učím poznávat tyhle věci. Ty jsi zmínila a vím to i o tobě, prostě máš skoro pořád dobrou náladu, máš na to nějaký návod. Dneska jsou všichni hrozně pesimistický, všechno je problém. Jak jsi došla k téhletý pozitivní cestě? No, jak jsem došla k téhle pozitivní cestě? No já nevím, asi mi to bylo dáno od Pána Boha. Prostě jako přijde mi to zbytečný plácat energii na to být ve stresu, být nervózní, zlobit se. Proč jako nemůžu být veselá, že jo? Proč se nemůžu radovat z toho, co mám? Protože jako i když třeba 9 věcí nemáš, tak ty jednu máš. Tak proč se neradovat z ty jedný, že jo? Nevím. Asi to je nějaká moje podstata. A nestává se ti někdy, že by ti to lidi třeba jako záviděli? Jo, stává. Tak já je přesvědčím o tom, ať se radši taky radujou. Jak se to teda projevuje? Protože dneska je taková doba sociálních sítí. Každý tam každýho sleduje, že jo? A když je člověk třeba moc happy, tak to prostě některý lidi trošku rozladí. No, taky se mi to stalo, když jsem na Facebooku dala jeden status, že jsem dost jako zničená z některých věcí,
tak mi jedna moje kamarádka napsala: já mám takovou radost, konečně. To nebylo hezký. No, tak víte co, milí posluchači, já to beru s nadhledem a s úsměvem na tváři, takže mě to nevadí. Řídíš se třeba nějakým životním moudrem nebo motem? Nedělej to, co nechceš, aby ti druhý dělali. To je jedna věc. A druhá věc, že všechny věci se člověku vrací jako bumerang, takže roznášíš kolem sebe dobrý věci, dobrou atmosféru, tak já věřím, že se to prostě vrací, no. Ty jsi taková multifunkční žena a máš toho opravdu jako hodně. Jak to zvládáš, jak vypadá tvůj den a jak naopak vypadá takový ideální den, kdy ty práce třeba je míň? A trošku se mi rozpovídá. No tak vzhledem k tomu, že jsem manželka už téměř 30 let, maminka 4 dětí, s manželem máme 2 firmy, kterou mu pomáhám vést, už jsem i babičkou, no tak opravdu mám ten život trošku takovej pestřejší. Do toho s manželem jezdíme závody automobilový, takže je to někdy hodně náročný, ale když to dobře zkombinuju všechny věci, tak se to dá zvládnout. Takže tvůj ideální víkend je na závodech. Můj ideální víkend v posledních pár letech je skutečně na závodech, protože musím říct, že tam, kde my s manželem jezdíme, ty závody, je výborná parta a spoustu těch kluků, ke kterým jsme, když jsme přišli, vzhlíželi, se stali našimi přáteli, ale zrovna tak si umím užít nádhernou dovolenou u moře. A nebo šopování se svýma kamarádkama. A když jdeš šopovat, tak kam zajdeš? No, hele, já ti řeknu jednu takovou historku, jo. Tak se svýma takovýma 3 blízkýma kamarádkama se občas sejdeme vždycky v jednom nákupním centru, tady v Praze na Smíchově, a dáme si kafe, trošku probereme ty chlapy a děti a takový tyhle ty věci a pak jdeme na ty nákupy. No a já většinou vždycky čekala tam na tom ochozu a holky přišly a říkali: Dančo, proč si nejdeš vybrat nějaký jako tady v oblečení? Proč nejdeš s námi? Co tam jako vyřizuješ, nějaký korespondenci v mobilu nebo co? A jsem říkala: no milé dámy, tady nemají tu velikost, ani když mě bylo 12 let. Takže jsme se tomu zasmáli a té dané dámě, která tam tehdy pracovala, jsem řekla: víte, musíte tady mít široké spektrum věcí pro každou dámu, která vás navštíví. No tak od té doby v tom obchodě prodávají boty a ty si zkouším já. Ty máš vlastně 2 dcery, chodíš taky s nima nakupovat a radíš jim třeba? Jo, tak já mám jednu dceru, který je 22 let, druhou dceru, který je 8 let, takže je to trošku takový veselý, ale musím říct, že mě to hodně baví s tou starší. Teď máme takový i období hodně jako kamarádský, ona teď získala velmi dobrou práci, je z toho nadšená, takže čerpá ode mě nějaký informace, takže spolu jdeme na kávu, probereme věci, pak jdeme si něco hezkýho koupit, táta nám to všechno zaplatí, jsme spokojené. Jak se máte? A co s tou mladší? Nemáš třeba problém, oni ty menší děti jako chtějí značky, že jo, a to je Barbína, a tohle si nevezmu. Jak to jako řešíte u vás? Já to znám sama, tak se ptám. No, já se musím přiznat, že zas až takovýhle problém nemám s tou mladší dcerou, protože ona si kupuje věci podle toho, jestli se jí líbí nebo nelíbí. Ani ne tak podle toho, jestli je to značkový nebo neznačkový, ale prostě vlastně něco oblékne a řekne: Tomáš, Marc, to chci. A nebo řekne: tohle, tak tohle, to jestli koupíš, tak to ti nosit nebudu. Dančo, využila jsi někdy služeb stylisty, nebo bys chtěla? Ono to teďko docela frčí. No to víš, že bych chtěla. Zatím jsem ve svých letech neměla na to tolik času, ale věřím, že jak budu stárnout, že ráda si ten čas na tuhle službu udělám, určitě. A v čem bys si chtěla nechat poradit například? No, já bych si nechala poradit úplně ve všem. Ve vlasech, v líčení, oblékání, ale třeba i mluvení.
Ty jsi už, nechci to říct nějak blbě, ale něco si zažila. Projevilo se to třeba i na tvém vzhledu, že jsi měnila barvu vlasu, jako líčení, celkově styl? Jo, ano, určitě. Asi před nějakou dobou, už je to delší doba, jsme s manželem prožili velký jakoby krach ve firmě, který se samozřejmě odrazil, bych řekla, na mém vzhledu, takže jsem téměř zešedivěla za půl roku. No ale zase, to je ta moje povaha, všechno zlý je k něčemu dobrý. Takže z brunetky se rázem stala blondýnka, kde mi prostě jsem si nechala dělat melíry a teď má manžel doma kočku, kterou se vždycky přál. Když se koukneš třeba na starší fotky, směješ se tomu někdy, jako to, ježiš, v roce 85, to jako to jsem měla, já nevím, trvalou, nebo tak? No určitě, samozřejmě. Já ráda fotím, hodně fotím. Lidi, kteří mě znají, tak vědí, že zachytím i oběd doma v kuchyni, ale ráda si k fotkám vracím, protože to je kus mýho života mých dětí a musím říct, že to je jedna ze součástí našich návštěv, když se sejdeme jako rodina, že se smějeme nad tím, jak jsme vypadali. O tobě taky vím, že máš ráda kabelky. Kde je kupuješ a jak vypadá tvoje taková kabelka? Ty nosíš asi hodně věcí, takže musí být prostornější. Musím se přiznat, že z těch všech kabelek, co mám, tak mám asi pouhých 5 malých. Jinak všechno nosím takový ty tašky, do kterých dám v podstatě celou svoji kancelář. Mám to ráda. Já jsem taková více prostorová žena, takže mám ráda výrazné věci. Zrovna tak, jak mám ráda velký kabelky, mám ráda velký sluneční brýle, protože když si natřu pusu červenou rtěnkou, tak oči schovám za brýle a můžu klidně vyrazit a po cestě se domalovat. A potrpíš si na značky? No, tak ani ne. Samozřejmě, když dostanu nějakou hezkou značkou kabelku, tak a že jsem jich zase až tak tolik z těch všech množství nedostala, ale když dostanu, jsem ráda. Já o tobě vím, že jsi docela akční, i třeba večer ráda chodíš na akce mezi lidi. Jaký máš náhled vůbec na ten náš show business tady? Show business? No. Protože vím, že máš i přehled, takhle o lidech. Tak mám nějaký přátelé mezi zpěváky, mám nějaký přátelé mezi herci a vlastně když na to koukáš zvenku dovnitř, tak se ti to zdá takový svět, který je úplně jiný, cizí. A když koukáš zevnitř za sebe, tak se ti zdá, že ty lidi někdy na tebe koukají tak pravzvláštně a když vlastně se dostaneš nějak trošku blíž k těmhle lidem, tak vlastně zjistíš, že oni mají stejné starosti jako ty, jsou stejně veselí jako ty, nebo naštvaný jako ty, řeší stejný problémy s dětma, jen jsou prostě někdy vidět. Nelákalo ti to někdy, že bys se taky zapojila do show businessu? No, musím se přiznat, že ani ne, protože myslím si, že obzvlášť v dnešní době, kdy prostě každý chce vidět tomu druhému už nejenom do té kuchyně, ale i do té ložnice, tak někdy je to těžký, takže z tohohle důvodu asi ne, ale mám jeden příběh, kdy jsme byli s mojí velmi dobrou kamarádkou, herečkou v Holešově, dělali jsme tam nějakou akci a večer jsme se šli do restaurace najíst a když prostě jsme přišli a oni zjistili, že to je tahle paní herečka, tak přišli a furt jako si s námi chtěli povídat. Pak jsme si objednali jídlo a pak že nám přinesli nějakou knihu, že se tam zapíšeme jako do knihy hostů a já už jsem byla značně jako nervózní, jsem si říkala, tak já si tady chci s tebou popovídat a furt nás někdo otravuje. Co pak nechápou, že taky máš nějaký soukromí? Teď oni přinesli tu knihu a ona se jim tam podepsala, ještě tam nakreslila nějaký berušky nebo co a odcházeli a říkám, no milá dámo, a co jako já? A teď ta paní provozní jako znejistila a říká, vy? A já říkám, no chcete říct, že vy mě neznáte? Takže pak jsme jí to samozřejmě chudince vysvětlili, protože ta se celá rozklepala, protože mě skutečně neznala a znát mě ani nemohla.
Blíží se léto, co plánuješ? Nebo plánujete jako rodina? Kromě závodu, nějaký moře? Tak moře určitě. My jezdíme k moři většinou do Chorvatska, protože jsme si pořídili takový menší člun a vzhledem k tomu, že to Chorvatsko je tak jako blízko, tak se tam můžeme kdykoliv dopravit, kdy se nám chce, ale naše mladší dcera letos rezolutně prohlásila, že chce k moři letět. Takže asi pojedeme po ose do Chorvatska sami dva a pak ještě s tou dcerou někam letecky. Dančo, ty jsi taková i odbornice na vztahy. Co si myslíš o dnešních vztazích? Protože já jsem si všimla, že dneska to prý funguje tak, že jakmile je problém, tak prostě odejdu a jdu dál a to sleduju i na Facebooku a všude možně. Takhle ze svých zdrojů, co mi říkají kamarádi. Co bys jako těm lidem poradila, protože vám to manželství drží tak dlouho? Jak na to? No tak drží, samozřejmě, že drží, taky na to makám, ne? Potřebujeme návod. Ale co se týče dnešních vztahů, sama mám 3 dospělé děti, takže vím, čím procházejí a občas tu a tam jejich partneři nebo partnerky si se mnou dávají kafe nebo mě zvou na pivo, abych jim poradila. No, nemají to dneska úplně jednoduchý, protože těch vněmů a impulzů a různých rád je spousta. Je tady internet, který na nás hází všelijaký, bych řekla, až nesmysly. Nevím, no, já se držím toho, že prostě zaprvé mám svého muže ráda, nikdy se s ním nenudím, je na mě hodnější, bych řekla, i než jsem na něj já, ale já zase mu dobře vařím, takže jako to máme tak na stejno. No, co poradit, no, já si říkám, že samozřejmě jako jsme spolu skoro 30 let, takže problémy byly a nebyly některý jednoduchý, ale říkám si, jako proč věnovat energii do nějakého dalšího vztahu, když tu samou energii můžu věnovat do toho vztahu s chlapem, který ho už znám. A že mě někdy štve, no to mě štve. A že bych vzala někdy pánvičku a flákla ho po hlavě. Standí, promiň, ty to víš. Prostě tak to někdy je a já taky nejsem jako dokonalá, že jo. Jsme lidi, ale máme se rádi a život s ním, vždycky si najdu něco, co mě s ním baví. No. Lidi si ti často teda jako svěřujou nebo stěžujou, nestává se ti potom, že jako by to na tebe nějak dolehlo, nebo víš, že jako nad tím přemýšlíš a sama se tím pak zaměstnáš? No, hele, vzhledem k tomu, že žiju hodně rychlej život, tak jsem se naučila přepínat. Je pravda, že mám hodně přátel. Je taky pravda, že mám široký spektrum věkový. Moji blízký přátelé začínají na 20 letech a končí na 80 letech. S oběma věkovýma skupinama jsem velmi, velmi ráda. Nenapadlo tě někdy, že bys si otevřela třeba nějakou poradnu? Že bys to zúžitkovala tímhle směrem? No, to nenapadlo mě, to napadlo asi 2 moje kamarádky, že by prý na mě mohli dost vydělat. Že oni by si tu poradnu otevřeli, pak by mi tam ty lidi vodili, já bych v rámci toho, že by mi dali kafe a třeba i něco jako dobrýho upekli, bych jim tam radila a oni, že by inkasovali peníze, no, tak už tady tahle myšlenka byla. Dančo, a na závěr mi řekni, máš ještě nějaký sen, co bys si chtěla splnit? Jako takový velký sen. Velký sen mám. Některý vám řeknu, některý ne. Tak jeden sen, ke kterému mě přivedl můj manžel, tak ten začínám si trochu plnit. Můj manžel jezdí, jak jsem říkala, ty závody do vrchu, takže jsem si říkala, že to bych chtěla zkusit. Cítit tu vůni benzínu z té druhé strany. No, pak mám samozřejmě sen, co se týče mé rodiny a mých dětí. K tomu bych se možná ještě vrátila, že když vlastně mi bylo nějakých těch 18 let a já jsem se tak bláznivě zamilovala a chtěla jsem všechny ty děti a měla jsem jasnou představu, jak ten můj život bude vypadat, tak jedna z těch priorit byla, že jsem vždycky chtěla mít šťastnou rodinu.
A to je takový ten sen, který mě provází a musím říct, že i když to někdy bylo s těma dětma hodně těžký a myslela jsem si, že některé věci už se nedají urovnat, tak prostě se to urovnalo a musím říct, že moje děti jsou mými kamarády, což prý není úplně tak standardní dneska. Dančo, já moc děkuji za povídání, jsem ráda, že jsi dorazila a doufám, že zase někdy přijdeš za mnou na Tip Radio. Já ti děkuju a až někdy budeš odovírat nějakou tu poradnu, no tak víš, kam se obrátit. Ahoj. Milí posluchači, můj čas už pro dnešek bohužel vypršel a já se s vámi jako vždy loučím hezkým životním moudrem. Buď sám sebou a ty, co chtějí, aby se kvůli nim změnil, nech volně odplout ze svého života pryč. Přeju vám krásný zbytek odpoledne a budu se na vás opět moc těšit zase příští pondělí od 15 hodin na Tip Radio. 15 hodin na Tip Radio.